Brno 1924. Zbrojovka Brno, zkušební střelnice. Vojenští pozorovatelé sledují nový lehký kulomet. Inženýr Václav Holek spouští sérii. 20 ran, výměna hlavně za 15 sekund, další série. Žádné zaseknutí, žádné přehrátí, žádné selhání. Představitelé ČSS armády vyměňují pohledy. Právě byli svědky zrodu zbraně, která ovlivní konstrukci kulometů na dalších 20 let. ZB-26 prokázal něco, co žádný soudobý lehký kulomet nedokázal. Spolehlivost v extrémních podmínkách, rychlou výměnu hlavně a přesnost, která soupeřila s puškami. Britové z něj vytvoří Bren. Japonci z něj okopírují Type 96. Němci jej po okupaci okamžitě zařadí do výzbroje jako MG-26T. Jeden československý kulomet změní vojenskou doktrínu 3 kontinentů. Problém, kterému čelily armády ve 20. letech, byl brutálně jednoduchý. Těžké kulomety vážily 30 až 50 kg. Vyžadovali tým obsluhujících. Lehké kulomety existovaly, ale selhávaly. Francouzský čoušat vážil 9 kg, ale byl notoricky nespolehlivý. Polootevřený zásobník se ucpával blátem. Mechanismus se zasekával. Americké jednotky jej během první světové války nenáviděly. Britský Louis Gun fungoval lépe, ale vážil 12 kg s chladícím pláštěm. Vzdušné chlazení bylo náchylné na znečištění. Americký Browning Automatic Rifle dodával palebnou sílu, ale postrádal rychlou výměnu hlavně. Kontinuální palba vedla k přehrátí. Přesnost se po 2 zásobnících zhroutila. Co pěchotní oddíly potřebovali, byl kulomet, který mohl jeden muž nést, používat a udržovat. Kulomet, který by střílel, když spadl do bahna. Kulomet z hlavní, kterou mohla měnit i neskušená obsluha. Kulomet, který by nepotřeboval zbrojíře při každém zaseknutí. To, co dostali místo toho, byly těžké zbraně vyžadující týmy nebo lehké zbraně, které selhávaly v boji. Louis Gun dokázal střílet, ale jeho vzdušný chladicí systém představoval problém. 47 ploutví obklopujících hlaveň vytvářelo turbulenci. Teorie hlásala, že tato turbulence chlazení. Praxe ukázala, že plášť se ucpával nečistotami. V pouštních podmínkách se mechanismus přehříval navzdory chlazení. V blátě západní fronty plášť přidával váhu bez odpovídajícího přínosu. Zásobník na 47 nebo 90 smran byl těžký, objemný a náchylný na poškození. Jednou promáčklý, přestal zbraň fungovat. Chauchat nabízel kapacitu, ale za cenu spolehlivosti. Dlouhý zpětný náraz vyžadoval těžkou vratnou pružinu. Pružina selhávala při nárazovém zatížení. Polootevřený zásobník propouštěl nečistoty přímo do mechanismu. Francouzské vojenské zprávy z roku 1918 zaznamenaly míru selhání až 50% v blátivém terénu. Americké jednotky dostávaly rozkazy nosit 2 čauchaty na četu. Jeden pro palbu, jeden jako náhradní díly. Browning Automatic Rifle vyřešil problém spolehlivosti, ale vytvořil jiný. Bez rychlé výměny, hlavně kontinuální palba zničila přesnost během minut. Hlaveň se přehřála. Ocel ztratila kalení. Drážkování degradovalo. Po 100 ranách rychlou palbou byla přesnost na 200 metrů teoretická. Na 300 nemožná. Bar sloužil jako samopal pro chůzi za palby, ne jako pravý lehký kulomet schopný podpůrné palby. Německé síly čelily stejnému problému po Versailles. Smlouva omezila těžké kulomety. Lehké kulomety neexistovaly v německém inventáři. Vzor 0815, lehčí verze Maxim MG08, vážil stále 18 kg. Vodní chlazení vyžadovalo obsluhu 2 mužů. Mobilita zůstávala omezená. Inovace závisela na vývoji zcela nového designu. Tento design přijde později jako MG-30A4, ale v polovině 20. let Německo postrádalo lehký kulomet. Británie, Francie, Amerika, Německo. Všechny hledali stejné řešení. Všechny selhávaly z různých důvodů. Žádná nevěděla, že odpověď vzniká v Brně. Václav Holek se narodil v Rakově u Rakovníka v roce 1886. Ve 14 nastoupil jako učeň do zbrojovky ve Vídni.
2 roky opracovával ocel, studoval tolerance, učil se precizní práci. 16letý přestoupil do České zbrojovky v Praze. Tam strávil další 2 roky, zdokonaloval techniku. V 18 přešel do Škodových závodů v Plzni. Tam pracoval přímo na vývoji zbraní. Během první světové války sloužil v rakousko-uherské armádě. Viděl kulomety v boji. Viděl je selhat. Zaznamenával každé zaseknutí, každé přehrátí, každý konstrukční nedostatek. Rok 1918 přinesl nezávislost Československa. Nová republika potřebovala zbrojní průmysl. Potřebovala konstruktéry, kteří rozuměli moderní válce. Václav Holek měl obojí. Zkušenosti z továrny, zkušenosti z fronty, schopnost vidět, kde existující zbraně selhávají a proč. Zbrojovka Brno vznikla v roce 1918 jako státní podnik. Již v roce 1921 zaměstnávala Holka jako hlavního konstruktéra lehkých kulometů. Jeho úkol byl jasný. Vytvořit lehký kulomet, který překoná vše, co již existuje. Spolehlivější než Louis. Lehčí než Maxim, jednodušší než Čaučat, efektivnější než Bar. Holek začal s analýzou. Každý existující lehký kulomet měl jeden kritický defekt. Louis – komplexní chlazení. Čaučat – slabá konstrukce. Bar – žádná výměna hlavně. Maxim – příliš těžký. Řešení vyžadovalo adresovat všechny problémy současně. První rozhodnutí bylo chlazení. Vodní chlazení přidávalo váhu. Vzdušné pláště se ucpávaly. Holek zvolil vzdušné chlazení bez pláště. Samotná hlaveň, vystavená proudění vzduchu. Jednodušší, lehčí a účinnější při krátké salvové palbě. Druhé rozhodnutí byla výměna hlavně. Kontinuální palba vyžadovala chlazení nebo výměnu. Bez vodního pláště zůstávala jen výměna. Holek navrhl rychlou pínací systém. Stisknutí páčky, vytažení hlavně dopředu, vložení studené hlavně, uzavření. 15 sekund pro vyškolenou obsluhu. 30 sekund pro nováčka. To stačilo pro udržení nepřetržité palby. Třetí rozhodnutí byl mechanismus. Odplyňovaný systém nabízel spolehlivost. Plynová píst pohání závěr bez přímého odkazu na hlaveň. Snižuje náraz. Zvyšuje životnost. Holek vybral písťový systém s dlouhým zdvihem. Písnice přímo spojená se závěrem. Když kulka míjí plynový odběr, tlak žene píst vzad. Píst vytahuje závěr, vyhazuje nábojnici, nabíjí další náboj z pružinového zásobníku. Čtvrté rozhodnutí byla pozice zásobníku. Spodní zásobníky selhávaly v bahně. Boční zásobníky narušovaly vyvážení. Holek umístil zásobník nahoru. Gravitace napomáhá podávání. Střelec vidí zbývající náboje. Vyvážení zůstává centrální. Zakřivený zásobník kompenzuje náboj s okrajem. Pátý rozhodnutí byl kaliber. Československá armáda používala 7,92 cm Mauser. Standardní rakousko-uherský náboj, nyní československý standard. Dostatek zásob. Kompatibilita s puškami. Efektivní dostřel 800 metrů. Holek konstruoval kolem této munice. První prototypy byly testovány v roce 1923. Spolehlivost byla dobrá, ale ne dokonalá. Holek refinoval vzpěrný systém závěru. Zjednodušil mechanismus výměny hlavně. Snížil hmotnost odstraněním nepotřebných součástek. Do roku 1924 byl design připraven na oficiální zkoušky. Československá armáda testovala ZB-24 proti všem dostupným konkurentům. Louis Gun, Hotchkiss, Madsen, francouzské návrhy. Každá zbraň absolvovala stejné zkoušky. 1000 ran rychlou palbou. 1000 ran s pravidelnou výměnou hlavně. Namočení v bahně, poté okamžitá palba. Upuštění z výšky, poté okamžitá palba. Vystavení mrazu, písku, dešti. ZB-24 prošel všemi zkouškami bez významného selhání. Výměna hlavně fungovala bezchybně. Mechanismus střílel poté, co byl pokryt bahnem. Ani teplota, ani náraz nezpůsobily zaseknutí. Československá armáda přijala zbraň v roce 1926 jako lehký kulomet vzor 26, LKVZ 26. Zbrojovka Brno standardizovala produkci. Tovární označení ZB-26 identifikovalo zdroj výroby.
Armádní označení Zen 26 identifikovalo model. Oba termíny označují identickou zbraň. Specifikace byly působivé, ale jednoduché. Celková hmotnost 9,6 kg s dvounohým stojanem. Délka hlavně 6,3 mm. Celková délka 11,63 mm. Kadence palby 500 ran za minutu. Efektivní dostřel 800 metrů. Zásobník 20 ran standardní, 30 ran dostupný. Rychlá výměna hlavně zůstávala kritickým rysem. Střelec stiskl západku na pravé straně pouzdra. Vytáhl horkou hlaveň dopředu, vložil studenou hlaveň do pouzdra, uzavřel západku. Proces trval 15 sekund. Zkušená obsluha zvládla 10 sekund. Tato schopnost umožňovala nepřetržitou palbu neomezeně dlouho s dostatkem chladných hlavní. Konstrukce zásobníku odrážela precizní inženýrství. Zakřivený box odpovídal koničnosti náboje 7,90 cm. Umístění nahoře využívalo gravitaci k napomáhání podávání. Průhledná strana umožňovala vizuální kontrolu zbývající munice. Dvojitá řada sloupec držel 20 ran. Prodloužené zásobníky držely 30, ale přidávaly hmotnost a objemnost. Plynový systém fungoval s pozoruhodnou spolehlivostí. Píst s dlouhým zdvihem, přímo spojený se závěrem, odstranil komplexní spojení. Když střela míjela plynový port, tlak žene píst dozadu. Závěr se vzpírací čep otáčel dolů, odemykal akci. Zpětný pohyb vytáhl nábojnici a nabídl další náboj. Vratná pružina vrátila mechanismus dopředu. Celý cyklus trval zlomek sekundy bez zásahu střelce. Otevřený závěr zvýšil spolehlivost. Zbraň odpočívala se závěrem vzadu. Komora zůstávala otevřená proudění vzduchu. Teplo unikalo mezi sériemi. Náhodné odpálení z přehřátí bylo vyloučeno. Tento design stal se standardem pro lehké kulomety po celém světě. Britové viděli demonstraci v roce 1931. Byl to poslední rok, kdy hledali náhradu za Lewis Gun. Testy v Enfieldu postavili ZB-26 proti 14 konkurentům. Československý kulomet překonal všechny. Britská armáda požadovala modifikaci pro náboj 3 British. Zbrojovka Brno souhlasila s licenční výrobou. ZB-30 se stal přechodným modelem, upravený pro britský náboj, testovaný v roce 1932. Drobné změny mechanismů kompenzovaly odlišnou balistiku. Britové požadovali další úpravy. Chtěli zakřivenou spodní páku z pouště místo přímé. Chtěli úpravy pojistného mechanismu. Chtěli modifikaci podávání zásobníku. Václav Holek implementoval všechny změny. Finální design stal se ZB-33. Royal Small Arms Factory v Enfieldu licencoval výrobu. Spojení Brno-Enfield vytvořilo zkratku Bren. Od roku 1938 se Bren stává standardním lehkým kulometem britské armády. Bren si udržel každý kritický prvek ZB, rychlá výměna hlavně, zásobník na vrcholu, plynový systém, otevřený závěr, spolehlivost, která definovala původní design. Britská výroba vyrobila přes 500 000 jednotek během druhé světové války. Bren sloužil britským silám až do roku 1991. Každý Bren byl potomkem Holkova designu z roku 1924. Japonské císařské síly také zaznamenaly. Kapitán Kijiro Nambu viděl ZB-26 během demonstrace v roce 1932. Jeho poznámky zdokumentovaly každý aspekt mechanismu. Japonsko zakoupilo několik exemplářů pro testování. Inženýři je demontovali, studovali toleranci, analyzovali metalurgii, zdokumentovali každý detail. Typ 96 byl představen v roce 1936, náboj 6,5 50 mm Arisaka nahradil československý 7,92 mm. Zásobník zůstal nahoře. Rychlá výměna hlavně zůstala. Plynový systém replikoval Holkův design. Vizuální podobnost s ZB-26 nebyla náhoda. Typ 96 byl japonská kopie s modifikacemi pro japonskou výrobu. Typ 95 následoval v roce 1939. Silnější náboj 7,58 mm Arisaka vyžadoval posílený mechanismus. Zásobník se zvětšil na 30 ran. Rychlá výměna hlavně zůstala centrálním rysem. Plynový systém zůstal prakticky identický se ZB-26. Japonsko vyrobilo přes 50 000 Type 96 a 70 000 Type 99.
každý odvozený od československého designu. Export začal před přijetím ČSS armádou. Čína zakoupila první ZB-26 v roce 1927. Generál Čang Kaj-šek identifikoval moderní lehké kulomety jako kritickou potřebu. Čínské továrny nemohly replikovat západní zbraně. Československo nabídlo moderní design za rozumné ceny. Čínská objednávka dosáhla 30 000 jednotek do roku 1939. Čínské národní revoluční síly používaly ZB-26 rozsáhle během druhé čínsko-japonské války. Spolehlivost předčila všechny japonské alternativy v raných letech. Čínské jednotky upřednostňovaly Z-Tabun před domorodými zbraněmi. Mudy terén, extrémní teploty, minimální údržba, Z-Dách střílel. Španělská republika zakoupila tisíce během španělské občanské války. Republikánské síly používaly je proti frankovským vojskám. Frankovci captured zbraně a zařadili je do služby. Po válce Španělsko si ponechalo ZB-26 ve skladě až do 50. let. Litva, Lotyšsko, Estonsko, Rumunsko, Jugoslávie, Bulharsko. 24 národů zakoupilo ZB-26 před druhou světovou válkou. Některé armády přijaly jej jako standardní lehký kulomet. Jiné zakoupily omezené množství pro specializované jednotky. Každá uznávala spolehlivost, která definovala design. Německá okupace Československa v březnu 1939 dodala Wehrmacht okamžitý přístup k zbrojovce Brno. Německé síly zabavily továrny. Zabavily vybavení. Zabavili tisíce hotových ZB-26 z armádních skladů. Wehrmacht okamžitě označil zbraň jako MG-26, kde T označovalo Čechyš, Česky. Waffen-SS jednotky dostaly MG-26 rozsáhle během raných let války. Standardní německé lehké kulomety jako MG-34 a později MG-42 používaly pásovou munici. Produktivní kapacita nemohla uspokojit poptávku. ZB-26 používal zásobníkovou munici, jednodušší výrobu, snadnější distribuci. SS jednotky v Polsku a Francii používaly MG-26 vedle německých zbraní. Německá výroba pokračovala během okupace. Zbrojovka Brno produkovala ZB-26 pod německým dohledem od roku 1939 do roku 1945. Přesné množství zůstává neklasifikované, ale odhady naznačují 30 000 až 50 000 jednotek. Některé šly k Wehrmachtu, některé k Waffen-SS, některé k spojeneckým silám osy jako Rumunsko a Bulharsko. Taktické nasazení ukázalo ZB-26 v každém hlavním divadlu. Západní fronta, východní fronta, severní Afrika, Pacifik. Britské síly používaly Brenny, Japonci používali Type 96 a Type 99. Němci používali MG-26. Číňané používali ZB-26. Španělé, Rumuni, Bulhaři používali je. Bojová zpráva z Tobruku v roce 1901 zaznamenala britské pěchotní oddělení s 2 Brenny potlačující italské postavení. Rychlá výměna hlavně umožnila nepřetržitou palbu po dobu 10 minut. Italské jednotky ustoupily pod přesnou podpůrnou palbou. Oddíl vyčerpal 600 ran bez zaseknutí. Sovětská zpráva se Stalingradu v roce 1942 popisuje německé SS jednotky používající MG-26 při městském boji. Přesnost na krátkou vzdálenost a spolehlivost v prachu a sutích byla zaznamenána. Sovětští vojáci ukoristili několik exemplářů a zařadili je do služby. Čínský popis z Burmy v roce 1944 detailuje ZB-26 proti japonským Type 96. Ironie neušla pozorovatelům. Československá zbraň proti japonské kopii československé zbraně. Obě fungovaly bezchybně v džungli. Obě vydržely tropické podmínky, které zničily jiné zbraně. Poválečná služba pokračovala desítky let. Korejská válka viděla čínské lidové dobrovolníky používat CB-26 proti UN silám. Severokorejské armády používaly je vedle sovětských zbraní. Spolehlivost zůstala neporušená po 2 dekádách služby. Vietnamská válka přinesla ZB-26 zpět do boje. Vietkong ukoristil čínské zásoby zasílané do severního Vietnamu. Některé jednotky Vietkongu používaly je až do konce konfliktu.
Americká trofejní zpráva z roku 1968 zaznamenala MG-26T, zachycený během Tet Offensive. Arabsko-izraelské konflikty v 50. a 60. letech zaznamenaly ZB-26 v egyptských a syrských rukách. Sovětský blok dodal zbraně arabským spojencům ze starších zásob. Některé se stále používaly během šestidenní války v roce 1967. Téměř 40 let po jejich návrhu stále střílely. Malajská nouze viděla britské síly používat Brenny rozsáhle proti komunistickým povstalcům. Džunglové podmínky vyžadovaly maximální spolehlivost. Bren dodal. Zprávy zaznamenaly Brenny funkční po týdnech bez správné čištění. Bláto, vlhkost, teplo. Žádné ovlivnilo spolehlivost. Africká dekolonizace rozdělila ZB-26 napříč kontinentem. Bývalé koloniální síly zanechaly zbraně novým vládám. Občanské války v Kongu, Angole, Mosambiku viděly ZB-26 desetiletí po výrobě. Některé exempláře stále slouží v afrických konfliktech do 80. let. Technická analýza moderními inženýry potvrzuje Holkův génius. Jednoduchost construction snížila výrobní čas. Žádné složité obráběcí operace. Žádná exotická metalurgie. Základní kalená ocel a přesná tolerance. Továrna s základním vybavením mohla vyrábět ZB-26. Servis vyžadoval minimální školení. Demontace potřebovala žádné nástroje. Klíčové komponenty směňovaly s minimálními seřizováním. Střelec mohl vyměnit píst, vratnou pružinu nebo vzpěrný čep v polních podmínkách. Zbrojíř nebyl nutný pro rutinní údržbu. Životnost překonala soudobé návrhy. Testy v 50. letech ukázaly exempláře z 20. let stále funkční. Jeden ZB-26 v Britském muzeu zaznamenal 50 000 ran bez významného opotřebení. Hlaveň byla nahrazována každých 10 000 ran podle protokolu. Přijímač ukázal minimální degradaci. Porovnání s následnými návrhy ukazuje vliv. Německý MG-34 přijal koncept rychlé výměny hlavně, ale používal pásovou munici. Sovětský DP-28 použil zásobník Shora, ale postrádal rychlou výměnu hlavně. Americký M1919 držel se vodního chlazení až do pozdějších variant. Bren zůstal nejbližším k originálu, protože byl licenční výrobou. Moderní lehké kulomety stále odrážejí Holkovy principy. FN Minimi používá rychlou výměnu hlavně. RPK používá zásobníkovou munici. Negev kombinuje obě. Koncept lehkého, spolehlivého, snadno udržovatelného kulometu začal s B-26 v roce 1924. Produkční čísla zůstávají neúplná kvůli zničení záznamů během okupace a války. Odhady naznačují následující. Československá výroba 1926 až 1939 přibližně 120 000 jednotek. Německá okupovaná výroba 1939 až 1945 přibližně 30 000 až 50 000 jednotek. Čínská licenční výroba 1927 až 1949 nejméně 100 000 jednotek. Britský Bren, licenční výroba 1938 až 1961 přes 500 000 jednotek. Japonský Type 96 a Type 99 kombinovaných přes 125 000 jednotek. Celková celosvětová produkce všech variant přibližně 875 000 až 900 000 jednotek. Každá odvozená od Holkova designu z roku 1924. Export dosáhl 26 národů mezi lety 1927 a 1939. Argentina, Bolívie, Bulharsko, Čína, Estonsko, Etiopie, Španělsko, Litva, Lotyšsko, Jugoslávie, Rumunsko, Turecko, Uruguay mezi jinými. Každý národ identifikoval ZB-26 jako vynikající lehký kulomet. Spolehlivost v různých klimatech potvrdila univerzální design. Československý patent číslo 3573, podaný Václavem Holkem, 15. dubna 1925, udělený 15. července 1926, pokrýval mechanismus rychlé výměny, hlavně a zásobníkový systém. Britský patent následoval po licenční dohodě. Německá okupace porušila patentové dohody, ale praktické úvahy překonaly právní námitky během války. Václav Holek pokračoval v návrhu zbraní až do své smrti v roce 1954. Jeho pozdější práce zahrnovala těžké kulomety a protiletadlové zbraně. Ale ZB-26 zůstal jeho trvalým příspěvkem.
35 zemí používalo jeho design. 3 hlavní armády přijaly varianty. Miliony vojáků spoléhali na jeho inženýrství. Holkovo inženýrství řešilo problém, který trápil armády po celém světě. Lehké kulomety selhávaly, když byly nejpotřebnější. ZB-26 střílel, když ostatní zasekávali. Vytrvával, když ostatní selhávali. Vydržel, když ostatní se lámali. Tato spolehlivost změnila doktrínu. Pěchotní oddělení mohla nést podpůrnou palebnou sílu. Jeden muž mohl dodávat udržitelnou, přesnou palbu. 50 let po návrhu varianty stále sloužili v boji. Britský Bren zůstal ve službě do roku 1991, 60 let aktivního vojenského nasazení. Původní exempláře z 30. let fungovaly vedle modernějších verzí. Konverze na 7,65 mm na to prodloužily životnost až do konce studené války. Základní design zůstal nezměněn. Holkovy principy zůstaly platné. Moderní sběratelé platí tisíce za originální ZB-26. Funkční exempláře dosahují 8 000 až 12 000 $ na aukci. Demilitarizované displeje stojí 3 000 až 5 000 $. Vzácnost řídí hodnotu. Většina přežívajících exemplářů sídlí v vojenských muzeích. Soukromé sbírky drží několik stovek celosvětově. Technické specifikace zůstávají působivé podle moderních standardů. Kadence palby 500 ran za minutu poskytuje udržitelnou podpůrnou palbu. Efektivní dostřel 800 metrů odpovídá současným lehkým kulometům. Hmotnost 9,6 kg zůstává konkurenceschopná. Moderní M249 s AVAPu váží 7,5 kg bez zásobníku. Přidejte 200 ran pásové munice a hmotnost převyšuje ZB-26 s 5 zásobníky. Rychlá výměna hlavně zůstává kritická pro moderní návrhy. FN Minimi, RPK-16, Negev, všechny používají rychle směnitelné hlavně. Holkův 15-sekundový design z roku 1924 stanovil standard, který moderní zbraně stále následují. Jednoduchý mechanismus západky a vytažení se ukázal nepřekonatelným po 100 letech. Otevřený závěr stal se univerzálním standardem pro kulomety. Každý moderní lehký kulomet odpaluje z otevřeného závěru. Tepelná zpráva vyžaduje tento design. Holek implementoval jej v roce 1924. Každý pozdější kulomet ověřuje jeho rozhodnutí. Zásobník Shora vymizel z většiny návrhů. Pásová munice poskytuje větší kapacitu, ale zásobníky zůstávají jednodušší pro výrobu, distribuci, skladování. V prostředích s omezenými zdroji zásobníkové kulomety přetrvávají. RPK Type 81, Negev v zásobníkovém módu, všechny odrážejí Holkovo rozhodnutí z roku 1924. Konstrukce plynového systému ovlivnila desítky pozdějších návrhů. AK-47 použil podobný systém s dlouhým zdvihem pístu. VZ-58 přímo odvodil z práce zbrojovky Brno. FN FAL implementoval krátký zdvih variaci. Princip odplyňované akce, který Holek perfektně provedl ve ZB-26, stal se dominantním v poválečných samočinných zbraních. Metalurgické zkoušky moderními laboratořemi analyzovaly přežívající exempláře. Kalená chrom molybdenová ocel v přijímači poskytla vynikající pevnost při přijatelné hmotnosti. Hlaveň použila chrom vanadovou slitinu pro tepelnou odolnost. Standardní slitiny pro 30. léta, ale aplikované s přesnými tolerancemi. Žádná exotická metalurgie, pouze vynikající kontrola kvality. Tolerance se pohybují od 0,02 do 0,5 mm v kritických komponentech. Tento precision engineering zajistil spolehlivost napříč tisíci jednotkami výroby. Moderní CNC obrábění dosahuje užších tolerancí snadněji. 30. léta vyžadovala manuální obrábění a kontrolu. Zbrojovka Brno dosáhla precision, která soupeří s moderními standardy používající nástroje téměř o století starší. Zkušební zpráva Československé armády z března 1926 popisuje konečné zkoušky přijetí. 10 ZB-26 absolvovalo 100 000 ran kombinované palby. Bez významného selhání. 3 exempláře byly vystaveny extrémním podmínkám. Ponořeno ve vodě na 24 hodin, poté okamžitá palba.
Všechny 3 fungovaly bez vysušení nebo mazání. Zanecháno v mrazivém testu na minus 30 stupňů Celsia na 48 hodin. Všechny 3 fungovaly bez předehřátí. Pohřbeno v písku na 72 hodin. Všechny 3 fungovaly po základním otření. Tato úroveň spolehlivosti překonala jakoukoliv soudobou zbraň. Americký BAR vyžadoval čisté podmínky pro optimální funkci. Britský Lewis Gun se ucpával v extrémním chladu. Francouzský Chauchat selhal při jakémkoliv znečištění. Z DB-26 střílel bez ohledu na podmínky. Britská zkušební zpráva z listopadu 1931 srovnávala ZB-30 proti 14 konkurentům. Kategorie zahrnovala přesnost, spolehlivost, snadnost údržby, hmotnost, efektivní dostřel. ZB-30 umístěný první nebo druhý v každé kategorii. Celkové skóre převyšovalo nejbližšího konkurenta o 18%. Rozhodnutí přijmout design jako Bren následovalo do 3 měsíců. Japonská inženýrská zpráva z 1933 analyzovala rozebrané ZB-26. Dokumentace pokrývala každý komponent s precizními měřeními. Metalurgická analýza identifikovala slitiny. Tolerance byly zaznamenány na mikrometry. Zpráva doporučila přímou kopii s úpravami pro japonskou výrobu. Typ 96 následoval 3 roky později, ověřující doporučení. Německé hodnocení po okupaci v dubnu 1939 potvrdilo hodnocení československé armády. Wehrmacht uznal ZB-26 jako rovnocenný nebo vynikající k MG-34 v lehké roli. Zjednodušená construction a logistika zásobníků vedla k okamžitému přijetí jako MG-26T. SS jednotky dostaly přednostně kvůli excelentní spolehlivosti. Postvar hodnocení americkou armádou v roce 1926 studovalo ukořistěné exempláře. Technická zpráva poznamenala jednoduchost konstrukce umožňující produkci facilities s omezeným moderním vybavením. Doporučení navrhlo, že design si zasloužil pozornost pro budoucí vývoj lehkých kulometů. M60 vytvořený 15 let později odrážel některé principy ZB-26. Sovětská analýza v roce 1944 srovnávala MG-26 zachycený od německých sil s domácím DP-28. ZB-26 ukázal vynikající přesnost a snadnější výměnu hlavně. DP-28 nabízel větší kapacitu zásobníků 47 ran versus 20 až 30. Sovětská zpráva uznala technickou nadřazenost československého designu, ale udržela DP-28 kvůli existující produkční kapacity. Moderní vojenští historikové hodnotí ZB-26 mezi top 3 lehkými kulomety meziválečného období. Některé hodnocení jej umisťují jako absolutně nejlepší, uvážíme všechny faktory. Spolehlivost, přesnost, snadnost údržby, efektivní dostřel, hmotnost. Žádný jiný lehký kulomet éry dosahuje podobné vyváženosti. Poválečná československá armáda si ponechala ZB-26 ve službě až do 50. let. Modernizace na VZ-2630 v roce 1948 zahrnovala drobné úpravy mechanismu napínání. VZEN 52 nakonec nahradil ZB-26 v československých silách v roce 1952, ale tisíce ZB-26 zůstaly ve skladech jako rezervní zbraně. Během pražského jara v roce 1968 některé milice jednotky stále používaly ZB-26 skladované z předválečné produkce. 42 let po návrhu zbraně stále fungovaly. Izraelské obranné síly používaly Breny získané z britských přebytků po roce 1948. První arabsko-izraelský konflikt viděl Breny na obou stranách. Izraelci používali britské dodávky, arabské síly používali britské a československé exempláře. Ironie toho, že stejná základní zbraň sloužila oběma stranám, nebyla ztracena na pozorovatele. Vietnamská lidová armáda získala ZB-26 z čínských dodávek v 50. letech. Některé jednotky používaly je během francouzsko-indočínské války. Francouzské síly používaly Châtellerault, technicky horší zbraň. Vietminh sebou ZB-26 měli spolehlivostní výhodu v džunglových podmínkách. Koňská krize v 60. letech roztříštila zbrojní sklady napříč fakcemi. ZB-26 z belgických koloniálních zásob se objevily v rukách různých milicí.
Některé exempláře pocházely z předválečných exportů do belgického Konga. 30 let v tropickém skladování nezničilo funkčnost. Základní čištění a mazání obnovilo provozní stav. Rhodéská Bush War v 70. letech viděla ZB-26 a Brenny na obou stranách konfliktu. Rhodéské bezpečnostní síly používaly Brenny. Zanu a Zapu povstalci používali ZB-26 z čínských dodávek. Opět, identická základní technologie sloužící proti kladným silám. Libanonská občanská válka zahrnovala téměř každou zbraň kdy vyrobenou. ZB-26 objevily se v různých milicích. Některé pravděpodobně pocházely z původních československých exportů do Sýrie v 30. letech. 45 let skladování v syrských zbrojnicích, poté převod do libanonských fakcí. Zbraně stále fungovaly. Afghánský odpor proti sovětské okupaci v 80. letech používal zbraně z každé éry. Několik zpráv zaznamenalo ZB-26 mezi mujahedin zbraněmi. Pravděpodobně z čínských zásob původně dodaných v 50. letech, poté skladovaných desítky let. Afghánské podmínky, extrémní teploty, písek, minimální údržba. ZB-26 se střílely. Jugoslávské války 90. let znovu vynesly ZB-26 do boje. Jugoslávie zakoupila tisíce v 30. letech. Sklady přežily po desetiletí. Když se Jugoslávie rozpadla, frakce rozdělily zbrojnice. Některé jednotky v Bosně a Chorvatsku používaly ZB-26 spolu s modernějšími zbraněmi. 65 let po výrobě stále funkční. Ian Hawke, renomovaný znalec vojenských malých zbraní, napsal: ZB-26 byl pravděpodobně nejlepší lehký kulomet své éry, kombinující spolehlivost s přesností a snadností údržby způsobem, který žádná jiná zbraň nestihla. Anthony Williams, expert balistiky, uznal: československý ZB-26 stanovil standard, který Bren pozdějším udržoval, ale málo kdy překonával. Jeho design ovlivnil lehké kulomety následujících 30 let. Pokud jste shledali tento hluboký ponor do československého inženýrství zajímavým, předplatné pomáhá kanálu a zajišťuje, že nezmeškáte další. Brno 1924. Zkušební střelnice zbrojovky. Pozorovatelé sledují nový lehký kulomet. 20 ran, výměna hlavně 20 ran. Žádné zaseknutí. Václav Holek vytvořil ZB-26, což prokázalo, co československé inženýrství mohlo dosáhnout, když precizní design splnil urgentní vojenskou potřebu. Chlapcovo experimentování s tolerancemi a reliable mechanisms stal se nejúčinnějším lehkým kulometem meziválečné éry, kde Francie selhala navzdory desetiletí vývoje, kde Británie bojovala navzdory rozsáhlým zdrojům, kde Amerika kompromisovala mezi palebnou silou a mobilitou. Jeden československý inženýr s 2 dekádami zkušeností uspěl, kde Německo, Japonsko a Sovětský svaz kopírovali nebo licencovali design. 24 národů zakoupilo zbraň. 900 000 jednotek vyrobeno napříč variantami. Britské síly používaly Brenny až do roku 1991, 60 let po původním návrhu. To je to, co československé inženýrství dokázalo, když to bylo nejvíce potřebné.